Ahoj lidi, tady Lukáš a já vás vítám u dalšího videa. V dnešním videu se pojedeme podívat do Domu knih do Ostravy, kde měl Kovy autogramiádu svojí nové knížky, která se jmenuje I pohádka. Dobře, já to nebudu zdržovat a jdeme na to. Na další besedě dnes spíš autogramiádě, protože je vás tady tak úžasný počet, tak za chvilku předám slovo Kovimu, aby vás krátce přivítal a pak budeme podepisovat. Jenom vám chci připomenout, abyste se tady vpředu neušlapali, tak prosím přicházejte k nám potom tady zleva ode mě, ať pak máte volnou cestu ke schodu. Za mě moc děkuju a vítej zpátky v Domě knihy. Děkujeme, že jste přijeli. Díky za pozvání, děkuji vám všem, že jste přišli. My jsme se nakonec rozhodli besedu prakticky vyřadit, abyste tady nemuseli čekat tak dlouho, aby jsme to zvládli rychleji. Takže já vám řeknu alespoň pár slov ke knížce číslo 2, kterou jsem pojmenoval I pohádka, nebo I pohádka. Nikdo neví, jak se to čte, včetně mě, takže to je jenom na vás, jak to budete číst. Je veselé si vymyslet název knížky, ani nevědět, jak ho přečíst, ale to je tak nějak moje klasická móda toho, jak já dělám věci. Každopádně je to fiktivní příběh. Já, když jsem přemýšlel, o čem bude moje druhá knížka, tak to bylo dlouhé přemýšlení, řešili jsme to s lidmi z vydavatelství a mnohokrát mě bylo nabízeno a nadhazováno, jestli nechci napsat nějaký cestovní deník, přičemž hodně cestu. Já jsem to nebral úplně jako výzvu a chtěl jsem si zkusit příběh, který je skutečně vymyšlený, protože to je přece jenom trošku jiná disciplína. Musíte postavit příběh, vymyslet postavy, celé to udržet pohromadě a pro mě to bylo traumatizující proces chvílemi, protože jsem vůbec nevěděl, jestli se mi daří, jestli volím správné cesty, jestli to vůbec celé dává smysl, takže jsem to potom posílal literárním editorům, aby se na to koukli, aby mě řekli, jaké to vůbec je. No a nakonec to dobře dopadlo. Knihu jsem jí dopsal a jsem velmi rád, že ji můžete držet jak vy, tak já v ruce. Chci vám poděkovat, že jste přišli. Schválně udělejme takovou malou anketu, kdo z vás byl 2 roky zpátky na autogramiádě mé první knížky tady z vás. Tak koukám, no jo, tak docela nemám úplně odhad, ale bude to tak třeba třetina lidí, tak vítám jak ty z vás, které už jsem potkal před 2 lety v Karolíně, tak i ty z vás, kteří jsou tu poprvé. Jsem velmi rád, že jste přišli, nebojte se vůbec, že by se na někoho nedostalo, budu tady jako kapitán lodi prostě, dokud poslední z vás neodejde, tak já tady budu, takže nemějte strach, že bych vám utekl, na všechny se tím pádem dostane. No a myslím si, že to asi můžeme odstartovat, pokud to je tedy na mě tohleto, nebo ne. Ano, tak můžeme odstartovat autogramiádu. Zdravím. Dobře, ale pro dnešní video to bude všechno, pokud se vám video líbilo, neváhejte dát like, pokud chcete být informováni o další mojí tvorbě, tak dejte odběr, dole v popisku videa máte rozebraný, co všechno používám na nahrávání a tak dále, jestli na vás budu těšit u nějakého dalšího videa. Loučím se a ahoj!